Byla jsem na Scholarisu a tady jsem se právě dozvěděla o tom velkém újezdě. Většina těch žáků už dneska jde cíleně se podívat na tu školu, o které slyšeli, ujasnit, upřesnit, co jim třeba nebylo jasné, nebo co se nedověděli, nebo co je napadlo při tom, když o té škole přemýšleli. Zahradník aranžéra, ale už jsem tam vystudovala kadeřnici. Dobrá škola, možná ještě nekončí, možná si dám ještě jeden obor. No, já jsem byla první rok na Škurzovce a potom jsem přestoupila do druháku do Ujezda. To jsou kromě takové všichni takový milý všechno, tak jsme si řekli, že by to bylo dobrý. Nevím, tak učitele. A ředitel samozřejmě. Asi atmosféra. Dobrý přístup a všechno se tam řeší tak nějak jako v klidu. Je to taková rodinná škola, pan Čichák s paní Čichákovou, takže bych neměnila. Dozvěděl jsem se to, co jsem nikdy nevěděl. O holkách. Jako masakr, no. Byli tady tací, kteří řekli, že se uvidíme na dně otevřený dveří a že určitě by chtěli jít k nám. Protože tam chodil můj bratr. To stejný. Kadeřníka. Kadeřníka v Ujezdu. V Ujezdu velký. Myslím si, že bych to mohla dát, že to jako není zase tak silný rok, tento rok. 100% chci na Ujezdu.